lidi, já vás zdravím zpět u hry The Suffering, ano. Kde tedy pokračujeme, ty vole? A jakože, jsem docela vybubkovaný. Mě zabije? Ne, jo, zabije. Jojo! What? Já se s tom musím naučit ovládat. Wow. Tak ta chodba vypadá zabijácky. What? Tam někdo je. No, jsou z toho docela postraně, ale dostal jsem na to na moje... Dostal... Dostal jsem na to na moje chuť? Ty vol. If anyone can hear me, I'd advise you to look for a different way out, because it looks like I'm well and truly fucked here. But that's what I said, isn't it? Who'd have thought? We corrections officers would be the ones trying to escape from heaven. Tady není nic. Wow! Wow! Fuck! Fuck this game! Mrdat! Nice, tak to jsem pořešil jak cíp. Nice! What? Jak jsi to odevřel, ty šmejde? Čím jsi to odevřel? Ne, what? Nemám kudlu. Nice! Úplně Matrix, šuline. Nice! What? Wow. Hajzl. Daj si to. Lekárnu. Tak po, wow! Jak tam čekal, wow. Wow, wow. Šmejt jeden vysraný. Nice, nice, nice. Ty vole. Jakože hrklo ve mě docela. Já nesmím plítit, myslím, že v této hře není úplně... sranda s municí. Jakože... Jakože ale fakt. Co je tady? Oh! Ježiši! Já to nebudu hrát. Já se super sektal. Ne, nezavírej to, ser na to. Počkej, já... Jak jde? Zmrt. Pryč. Ne! Pavuk! To je hnus, tahle hra. Ježíši Maria. What the heck? What? Solidní lekačky tentokrát. Nečekal jsem. Zatím to bylo spíš jakože nice. Nice. Oni se aj brání, čověče. Oh. Klídek, kámo. Klídek. Nice. Ty vole, tam ta mrtka velká. Tři lékárny v hajzlu. Baterku budu šetřit. OMFG. Hej, tam je prostě nějaká mrtka velká, která... No, ty smíš. Bych je pustil, ale nevím jak. Počkej, nemám jít nahoru semka zase a vypnout to? Nevím. Nevím! Fuck you. What? What? Nevím, co mám dělat! Ho chci. Slyším ho. Ježíši. To je nějaký obří. What? Hop, jde. Smys. Nice. Nice, nice. Ježíš. Wow! Ježíš! Prdela, jsou bez munice. Oh. Hej, ježišmarja. A jsou bez hipu i. What? Cípni už, do prdele. No.
Lol. Ne, tohle... What? Tak jsem se někam dostal. Tohle bude krátký part. Hej, to je jak vetřelec. Wow! Ježiši! Bože! Ne! Konec s touhle hrou. Já to fakt nemám. Fakt na to nemám. Teď jsou hodně vylekaný. Shut up! Chcípu. Zmrde. Fuck. This game. Wow. Tam byl určitě ten velký zmrt. Vsadím se klidně. Já potřebuji lékárny. Baterky a... Jo. Jedna, druhá. Nice. Zase to slyším, šmejda. Když bude nějaký checkpoint, jak to vypínám. Bude to úplně kratičký part. Ale nemám na to. Absolutně ne. Ježíš, soupání, tak ukončili jsme nějakou lokaci, takže já se tady s vámi rozloučím, dámy a pánové. Fuj, asi třikrát jsem se lekl posrání, takže omlouvám se za krátký part, ale to se nedá, takže čus. Takže lidi, já vás zdravím opět, v podstatě hnedka. V podstatě hnedka v zápětí, po co jsme se rozloučili. Ježíši, já jsem se rozhodl, že to dohrál, protože to mělo jenom 6 minut, takže nebudu nahrávat teďka jenom 8 minut. A... Ať se zapne elektřina, jo. Jo, lagy, rofl. Jak se tohle hra... Can't put it off forever. This place is stronger than you. Jak se to může lagovat, tohle hra? Takže budeme 8 minut nahrávat, abych to nějak spojil, takže tohle bude v jednom všechno. Wow! Wow, zase tady ten mrzák velký. Takže tohle všechno bude já mám úplně bobky z toho stínu. Bude všechno v jednom partu. To s nastavení zvuk. Takhle. Mám bobky, já 8 minut nevydržím, ale musím. Nemůžu zkompresovat 8, teda 6 minutový díl. Na tom baterka, to je docela cool. Oh my... No jistě. Jak to je tu? Co je tu? Lol? Death is our stock and trade here at Abbott, the final solution. One of the few will admit that. First it gives. I've been here a long time. I don't understand much about this place, but I know your being here ain't no coincidence. Jsem na názor, že zvuky v této hře... Wow, sucks! On se nějak bugl a už je po mně. Wow! Jaj! Doufám, že to je furt ten jeden. Nice! Dvě lékárny! Prdele. To je úplně nechutný. Úplně jak pavuk. Puste mě! Ne, už je další. Kde? Wow! Já se bojím úplně jak prase. Nice, do kulí. Boj si koule má uhni. Kde je? Proč v každý hře je něco na způsob pavouka? Pryč! Nice.
84 nábojů. Buď je tam vyloženě pavouk, nebo takováhle mrtka, která vypadá jak pavouk. Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Nech mě, to nevím, co mám dělat. Nice. Co mám pro boha dělat? Tady nic není, co můžu dělat. Nice. 152 munice. Dobře, já. Tak teď už je to snad celé. Insanity, a co je Insanity, vole, do prdele, už se absolutně nepamatuji, říkám, hral jsem to jednou. Na stejně nemám čas, 3 minuty. A do prdele. Do prdele! Tak já nevím, jestli mě ještě slyší, jo! Moc kolok užijí první osoba. Šílenství je C! Když je šílenost plná. Aha, to je ten novej. Fuck. A ty zvuky v té hře nesnáším. To mám dost náboru. Nice. Šmejde vysraný. Wow. Aha, už mě to nějak pokročilo, ta ší... What? Šílenost. Hej, nechte mě být. Absolutně nevím... Shut up. Na nic mám dělat, prostě absolutně. Nevím, co mám dělat, a teď nevím ani kde jsou. Ale za 4, co to bylo? To je šmejt. Zlatým rofle jsem ostřelil ruku. Nice. Já asi za každý zastřelení nebo zabití dostávám tu šílenost. Je to v prdeli. Nice, už to bude. Už to bude. Nevím, co se pak stane. Wow, dobře, ale. Nečekal. What, ty jsi to přežil? Nice. Konec, už jsem jich zabil asi 20. 49 nábojů, lol. Dva jsou tady. Nice. What? On žije! Bez hlavy, ale žije! What the heck? Nice. No a jsou v prdeli z munici. V prdeli úplně. To je poslední. Nice. C. What the heck? What? Ne. Lol, what the heck? OMFG! Já jsem to asi posral. Já jsem omylem zmáčkal zase C-čko. Do prdele. Ježíš! Do prdele. Co mám teď dělat? C, nejde. Je bez hlavy, ale furt jde, to je chud. Dva náboje, nice. A jsou v prdeli. What the fuck, man? Kurva. Takže dámy a pánové, zde to ukončím. Ne, nemůžu to ukončit.
Jo, už můžu. Nice. Tak dobrý. Tak a teď co mám dělat? LOL. Co mám dělat? Co mám dělat, ta hra neřekne. Nevím, co mám dělat. Dámy a pánové. Tím jako chcípnu, mě chceš říct. Jsem bez munice. To není very good. Tak a tímhle se s vámi loučím, dámy a pánové. Nemám ani lékárny, úplně v prdeli je to. Takže uložím si to a